Bezpečnostní služba řížského vůdce SS, hlavní úsek bezpečnostní služby Praha. Praha Bubeneč, 4. června 1942. Zpráva o náladě. Věc. Atentát na zastupujícího řížského protektora Obergruppenführera SS Heidricha. Vzdor opatřením přijatým německou stranou a dosavadní propagandistické akci provedené protektorátní vládou, nelze u českého obyvatelstva zjistit žádný podstatný obrat v politické náladě nebo změnu odmítavého postoje vůči Němcům či stanoviska katentátu. Výjimku tvoří nadále čeští dělníci. Česká inteligence, která projevuje navenek silnou rezervovanost a tím nejúzkostlivějším způsobem se vyhýbá veřejnému zaujímání postojů, dál souhlasí s atentátem. Zatímco české dělnictvo se v protikladu k těmto kruhům vyslovuje stále jednoznačněji a otevřeněji proti atentátu. Při odsuzování útoku se u českého dělníka projevuje stále zřetelněji pocit dluhu vůči zastupujícímu říjskému protektorovi Heidrichovi. To bylo možné konstatovat zejména v případě pracovníků Škodových závodů v Plzni projevy českých dělníků se stupňují až k určité míře pobouření, přičemž atentát bývá označován za ničemný skutek, který uškodí v první řadě dělnictvu. Příkladem mohou být čeští dělníci škodových závodů, kteří přicházeli jednotlivě k německému dílenskému mistrovi, aby ho poprosili o radu, jak se mají chovat. Vyjadřovali se přitom o svých obavách, že budou spolu s ostatními dělníky posláni do generálního guvernmentu. Na nádraží v Kolíně se skupina českých dělníků dokonce vyslovovala proto, aby i Němci vyslali někoho do Anglie a zorganizovali tam atentát na Beneše a jeho komplice. Angličanům by se mělo ukázat, že český národ nechce mít se svými zráci nic společného. Na šachtě František v Ostravském uhelném revíru nenastoupili pouze čtyři dělníci bez omluvy na směnu, zatímco dříve jich takto denně absentovalo 60. Čeští dělníci Velhotě, Oberlandrát Plzeň, označili pachatele útoku za studentský ksindl, jehož vinou nyní mají trpět všichni Češi. Na rolnictvo zapůsobil atentát ve srovnání s jinými vrstvami českého obyvatelstva nejméně. Čeští rolníci opakovaně tvrdili, že Heydrich k nim neměl tak blízko jako k dělníkům a že měli pocit, jako by byli na vedlejší koleji. Vzhledem k tomu, že necítí spolu zodpovědnost za atentát, často mají za to, že není třeba počítat s opatřeními namířenými proti venkovskému obyvatelstvu. U německého obyvatelstva, zejména na územích Němci řídce osídlených, jsou průběžně ohlašované rozsudky staných soudů vítány. Lidé však poukazují na to, že tyto prostředky sami o sobě nepostačují ke zlomení českého odporu. S netrpělivostí a velkým napětím se očekávají již nastíněné vůdcovi rozkazy. Zdravotní stav Obergruppenfiedera vzbuzuje stále ještě velké starosti. Všeobecně panuje údiv, že o něm nijak neinformoval tisk, ze všech vrstev německého obyvatelstva zaznívají opakovaně hlasy, aby byly všem Čechům odebrány rozhlasové přijímače, protože jen tak lze účinně působit proti zahraniční propagandě. V německých univerzitních kruzích v Praze vládne přesvědčení, že otázka znovu otevření českých vysokých škol je nyní definitivně vyřešena v negativním smyslu. Byla nastolena otázka, zda by politicky únosná část českých vysokoškolských učitelů nemohla najít uplatnění v říši. Rozhodně by se to však nemělo týkat učitelských sil z bývalé filozofické a právnické fakulty České univerzity. Manifestace svolená protektorátní vládou na staroměstské náměstí zapůsobila až na několik výjimek pozitivně na veškeré české obyvatelstvo v Praze i mimo ní. Obzvláštní odezvu vyvolal fakt, že poprvé po třech letech bylo k tomuto účelu uvolněno právě staroměstské náměstí. Oproti dřívějšku Češi rozhlasový přenos z manifestace pozorně poslouchali. V popředí zájmu stála řeč ministra Moravce, která byla očekávána nikoli jen s napětím, nýbrž stala se téměř výlučně předmětem debat a úvah všech vrstev českého národa. Část lidí vyslovovala politování nad tím, že podobné manifestace se nekonaly již před rokem, neboť pak by podle jejich mínění sotva došlo k atentátu. Potlesk během projevů se po různu připisuje placeným živlům, nicméně je těmto souhlasným projevům přikládán velký význam. Platí to především pro provolání pryč se židy. Češi přátelští vůči Němcům poukazují na to, že Moravec se nyní těší úctě českého národa, jak lze vyvozovat z potlesku, přestože byl dosud nejvíce nenáviděným Čechem. Všechny vrstvy českého národa bez rozdílu se zvláštním zadosti učiněním kvitují, že na konci manifestace zazněla jen česká národní hymna, a berou to z hlediska národního jako příslip do budoucna. Poprvé bylo možné slyšet vyjádření, například v Českých Budějovicích, že každý, kdo po této poslední nabídnuté šanci zůstane stranou nebo se bude chovat odmítavě, si zaslouží, aby ho bezohledně postavili ke zdi. Dokonce se má za to, že říše neplánuje další ostrá opatření proti Čechům, protože jinak by takovou manifestaci nepovolila. Tyto souhlasné postoje lze pozorovat zejména u dělníků, kteří tu a tam prohlašují, že český národ by měl být vděčný, pokud se už nic horšího nestane. Nebo jedině dělníci prokázali, že nenaletí na londýnský podvod. Proslovy předsedy vlády Krejčího, doktora Tojnera a delegáta dělníků Hajze vzbuzovaly už menší pozornost a méně podnětů k úvahám. Ačkoliv Hajzův projev je označován za temperamentní a plný elánu, mnozí dělníci si nedokázali odpustit poznámku. <laughs> Zrovna Hajz nám tahle bude vykládat, Přitom se poukazovalo na četné proměny jeho politických postojů. Všeobecně není mnoho těch, kteří vidí v manifestaci divadelko zorganizované Němci. Z Plzně došlo hlášení, že po manifestaci odsuzuje obyvatelstvo atentát v širším rozsahu a ostřeji, než tomu bylo dosud. Manifestace vyvolala značnou pozornost také v německých kruzích v Praze. S mimořádnou horlivostí se debatovalo především o možných propagandistických účincích v zahraničí, zejména u emigrace v Londýně. Lidé zdůrazňují, že s přihlédnutím k tomu, jak krátký čas byl na přípravu manifestace k dispozici, bylo vše dobře zrežírováno a velice dobře provedeno. Tato záležitost prý ukazuje, že šikovná německá propaganda může také za těžkých situací docílit u Čechů dobrých výsledků. Porůznu se poukazuje na to, že k úspěchu manifestace hodně přispěla její jedinečnost a že při eventuálním četnějším opakování by se tento důležitý prostředek propagandy mohl vymknout z rukou a nedostavil by se efekt očekávaný německou stranou. 4. června v 16 hodin se na ministerstvu lidové osvěty konalo schromáždění zaměstnanců, jehož se zúčastnili i zástupci protektorátních tiskáren, Národního divadla, kulturní a propagandistické sekce tiskového odboru spolu se štábem blížších spolupracovníků ministerstva lidové osvěty. Po německém proslovu Štěnbanfiedera SS Wolfa, vedoucího oddělení pro kulturní politiku při úřadu říjského protektora, hovořil ministr Moravec nejdříve německy a pak česky. Moravec ve své řeči vyzdvihoval úspěch manifestace a zdůrazňoval, že každý jednotlivec se musí rozhodnout, zda chce pracovat pro říši, anebo proti ní. Třetí možnost neutrální vyčkávání, jak se věci dále vyvinou už neexistuje. Vedoucí oddělení pověřil, aby předložili seznamy všech zaměstnanců, kteří buď pro nedostatek schopnosti nebo ochoty mají být propuštěni. Zaměstnanci se zpočátku snažili zůstat pokud možno v pozadí, což působilo jako známka nesouhlasu. Německé projevy byly většinou vyslechnuty bez porozumění a nezúčastněně. Teprve česky přednesená slova ministra Moravce probudila určitý zájem a lidé pak napjatě naslouchali výkladu. Další reakce na schromáždění, jehož smyslem bylo sloužit jako vzor pro příště, dosud nebyly zaznamenány. Zvláštní zpráva o schůzi prezidia Ústředního svazu průmyslu, poradní zbor, bude brzy dodána. Rozdělovník. Za prvé oberst Gruppenführerovi SS a generál plukovníkovi policie Dalígemu. Za druhé adjutantuře zastupujícího říšského protektora Gruppam Sturmbannführera SS doktora Plece. Za třetí Gruppenführerovi SS K. H. Frankovi. Za čtvrté veliteli bezpečnostní policie Standartenführerovi SS B. Memu, Za páté vedoucímu oddělení čtyři u protektora Sturmbannführerovi SS Wolfovi. Za šesté Standardterführerovi SS doktoru Geškemu. Zapsal doktor Schmidt Hauptsturmführer SS